Krásný dobrý večer, přátelé, je tady pátek, 21. hodina a výjimečně stream s hostem. A všechno, na co jste zvyklí v těch pátečních streamech, o to nepřijdete, protože je to v dnešním deníčku. Já vám tady v průběhu pošlu několikrát link a taky dnešní deníček je teda pořádně nafouknutý, má 45 minut. Přeji dobrý večer dnešnímu hostu, kterým je doktor Cyril Svoboda. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání, jsem moc rád. No, je totiž spousta věcí k řešení. Tak já jsem si říkal, pane Svobodo, že musíme promluvit, protože vy vždycky tak o těch věcech velmi znalecky. Pan Cyril Svoboda je bývalý ministr zahraničí, bývalý předseda Lidovců, také ministrem pro místní rozvoj, taky. Že? Také místopředseda Lidovců, diplomat, dnes pedagog, je? A komentátor. Taky. A poradce. Taky. Ještě bych něco našel, ale dnes je významné datum, 15. března. Tak jestli pak víte, co se stalo 15. března? No 15. března nacisti obsadili zbytek. No o tom nepochybuji, že to víte, ale kdo se narodil 15. března? Tím jsem čekal, že začnete. Že vy, jo. Ne, já jsem 25. prosince a vy jste 24. listopadu. Ano, přesně tak, ale... Vám bude 68. No. Je to tak? 56, no, ne 67, 8, to je strašný. Je mi. Mám to nafrčený, ale, no, ale máte teda poslední šanci. Kdo má dneska narozeniny? To netuším. Jistý Marian Jurečka. Jo, Marian Jurečka. 81. ročník. Jo, takhle, to mám černou tečku. Vidíte to? K tomu důležitému. Ano. Ještě řeknu, pane Svobodo, že jsem se včera večer po několikáté díval na film nebo inscenaci televizní Noc rozhodnutí s panem Hrušinským, nejstarším, té hlavní roli, kdy on vyjel vlastně vyjednávat do Německa, teď mě kontrolujte, ze 14. na 15. března s Hitlerem roku 39. S Hitlerem vrátil se s čím se vrátil a teď je teda to těch 80 let. Řekněte, co to v dnešní době ve světle toho, co se teď děje. Válka na Ukrajině, konflikt Izraelců a všeho, tak co to znamená? No, především je to zajímavý, řekněme, mezník v dějinách našeho státu, protože odtud my definujeme to, čemu říkáme kontinuita československé státnosti, protože prezident Beneš rezignoval, odešel do zahraničí a začal se formovat potom v Londýně vláda. Formálně Beneš byl soukromá osoba. Ty, co byli v Londýně, byli vlastně imigranti, kteří se dostali do Londýna. Nikým nebyli zvoleni. A nejenom řekli, toto je vláda a toto je prezident. A tady se dokazuje to, že je to nakonec vůle mezinárodní společenství, která řekla, že toto je ta kontinuita československé státnosti, že teda byla vlastně v zahraničí, proto taky mohl Beneš uzavřít smlouvu se Sovětským svazem, proto ta smlouva potom zavazovala. A takže vidíme, že mezinárodní společenství je mimořádně důležité proto, aby nám řekla, kde je kontinuita československé státnosti. A za to nám mají být a jsou vděční určitě Slováci, protože den předtím, tedy 14. března, vznikl slovenský štát. A Slovensko bylo formálně na té druhé straně, tedy na straně Německa, takže tím, že jsme zachovali tu československou státnost v Londýně, tak se to všechno vyřešilo. Takže je to důležitý moment a pro Háchu to byla extrémně těžká situace, no ale je to počátek naší okupace. No. Co by se bývalo změnilo? Vím, že na to je spousta teorií. Vy jako praktik, politik, diplomat, kdyby býval Hácha ustoupil úplně se všem? To je otázka, co by bylo kdyby. Ale Hácha se snažil za cenu sebe ponižování a někdy devotních projevů se snažil co nejvíce získat na Němcích ve prospěch českého nebo československého lidu. A o to se snažil. Takže budiš mu k tomu historie, k němu souhavější, než byla v minulosti, protože Hácha určitě nebyl žádný zločinec a pokud dělal to, co dělal, tak to dělal vlastně, protože se v uvozovkách sebeobětoval. No,
Co by bylo, kdyby bylo, se nedá odhadnout podle vás? Nedá, ne. No a vy jste ten film třeba viděl? Myslíte, že ano, jako hodně se drží těch historických souvislostí? Neboli pravdu? Já myslím, že ano, že, to, že je to snaha opravdu o věrné zachycení situace, která byla. No, já ale nejsem profesionální historik, ale neslyšel jsem, no, nečetl jsem od někoho odsudek tohoto díla, že tady by to bylo chybně zachyceno. Takže myslím, že ten film stojí za to zhlédnout a samozřejmě to poslední velký výkon herce Rudolfa Hrušínského. No. Ano, nejstaršího. Ano, přesně tak. A pane doktore, on byl Hácha v té chvíli opravdu na pokraji sil, tak jak to líčí určitě, ten film? Určitě. To se říkal, že mu dávali nějaké pozbuzovací injekce v Berlíně, nechali tam vlastně celou noc, ho nechali v bdělosti, střídali se ti, co s ním jednali, zvyšovali hlasy, vytvářeli napětí. To všechno se odehrálo, takže Hácha možná jel s jiným plánem, ale výsledek je takový, jaký je. A znovu říkám, to byli horší lidé v České, nebo v Čechách a na Moravě, kteří spolupracovali ochotně nebo z prospěchu s nacisty, ale Hácha to nebyl. Co je větší potupa pro ten český národ? Okupace, která začala 15. března 1939, anebo okupace, která začala 21. srpna 68? Tak těžko říct, která je horší, ale... Která je větší potupa? Potupa, která byla větší potupa. V obou dvou případech šlo o uchopení charakteru naší země. Spíše mě jde o Mnichov. Bylo jasné, že po Mnichovu by se Československo neubránilo, ale... Tam se ukázalo, že možná kdybychom bojovali, tak se vybrala mnohem větší hrdost a sounáležitost Čechů ze svojí zemí. Stalo by to hromadu životů, možná miliony lidí by padlo, bylo by to jako v Polsku, ale tvořila by se jiná hrdost. To, co se stalo v roce 68, to byl pokus o normalizaci a pokus o demokratizaci. Já si myslím, že i volba prezidenta Svobody byla po Novotném, protože že Sověti chtěli mít svá vojska na území Československa. Bývalý prezident Novotný tomu bránil a věděl se, že Svoboda je ten, se tím se to dá dohodnout. No, víte, protože určitě spoustu lidí napadne, že v těchto historických souvislostech, i v těch, které si připomínáme dnes, toho 15. března, jak je možné, že část té společnosti nebo v části té společnosti vybublá ta nenávist, přetavená Bůh ví co, k Rusku, jako k okupantům, ale toto jako bychom zapomněli. Víte, to je vždycky chyba a my se pořád učíme, že nemáme nikdy přijmout to, čemu říkáme kolektivní vina. Jako nám jasně říká Karel Jaspers, německý filozof, že nejsou vinni Němci jako národ, ale jsou vinni nacisti, ty, kteří nacisty podporovali, co z nich těžili, tak taky nemůžeme říct, že to všichni Rusové vinni za to, co dělá Rusko. To já jsem odpůrce této myšlenky. No. To určitě, ale pane doktore, vy určitě víte, a třeba jsem četl špatnou literaturu, já nevím, a vyvedete mě z omylu, NSDAP podporovalo před rokem 39 9 milionů lidí. Určitě. To není jako, že jeden šílenec. Ne, to zase jdeme ke kořenům a začneme u Versailleského míru, abychom tady ale diváky moc netáhli do historie, ale ten Versailleský mír po první světové válce byla chyba a to budíš pro nás poučení, protože to byl mír proti Německu. Žádný mír, který je proti jednomu z účastníků války, nemůže fungovat. A protože ten mír byl nespravedlivý, byl proti Německu, tak samozřejmě nacisté, když se tomu postavili, tam měli takovou podporu, jakou nakonec měli. Takže i mír, který bude na Ukrajině, nemůže být mír proti Rusku. To Rusové nepodepíší a to nikdy nemůže fungovat. Jak teď vypadá situace na Ukrajině? V jaké fázi je rusko-ukrajinský konflikt? Blíží se konec války, pane doktore? Záleží to na tom, jak dopadnou volby ve Spojených státech amerických, protože teď už se ukazuje, že slíbené peníze ze Spojených států, ten velký balík peněz na Ukrajinu zřejmě nepřijde, protože už ve Spojených státech jsou dnes ti, kteří kandidují do sněmovny reprezentantů, to je 435 lidí,
do Senátu je 33 senátorů a ti dnes nehlasují, ty, co kandidují, nehlasují, ty, co jsou těmi senátory nebo kongresmeny, nehlasují pro pomoc Ukrajině, protože vidí, že by riskovali nezvolení ve Spojených státech. Takže se ukazuje, že ta pomoc není a nebude. A pokud se Trump stane prezidentem Spojených států, tak to je člověk, který je připraven k velkým razantním krokům. A dá se říct, že jako se razantně rozhodl odejít z Afghánistánu vlastně za jakoukoliv cenu, tak také bude schopen se dohodnout na téma Ukrajina a za Spojené státy řekne, pro nás je to uzavřená věc, a řekne Evropanu, je vás 600 milionů, máte dostatek peněz, máte dostatek energie, technologie, všeho, takže koukejte, když na tu válku vést vy. Takže prezidentské volby ve Spojených státech určí výsledek. No ale z toho, co teď čtu v médiích a lidé sledují, tak vypadá to, že Evropa toto vzala do ruky, tento problém, protože vezměte zejména v posledních dnech, my slyšíme, jaké dodávky půjdou za Evropskou unii na Ukrajinu, ostatně i náš prezident se za to zasadil, tak Bůh ví, jestli ty americké peníze ještě budou potřeba na Ukrajině. No, budou potřeba, a hlavně bude potřeba ta síla Spojených států, protože to je to, co Rusko respektuje. Ano, naše iniciativa teď koupit munici Ukrajině je vší chválihodná, za to je potřeba pochválit našeho prezidenta republiky. Je to iniciativa, která je viditelná, zviditelnuje Českou republiku, ale je potřeba ji dotáhnout do konce, to znamená, aby se tam ta munice skutečně dostala, protože také se může stát, že ti, kteří byli na straně Ukrajiny, už sáhli na dno svých zásob a otázka je, jestli ještě munici mají. A teď budeme žádat ty, kteří zároveň budou váhat, jestli náhodou se s tím nepoškodí vztahy s Ruskem. Takže teď je potřeba dotáhnout to diplomatické úsilí, aby se munice dostala na Ukrajinu. Takže počátek je dobrý, iniciativa skvělá a teď je potřeba pokračovat, protože peníze jsou jedna věc, ale munice na místě je to rozhodující. Vy jste, pane Svobodo, zkušeným diplomatem. Domníváte se z tohoto pohledu, člověk, který, já mám představu, že diplomat je člověk, který hlavně umí vyjednávat. A já si říkám, kdybyste vy o tom rozhodoval, jestli poslat munici na Ukrajinu, ergo kladívko, přilít olej do ohně, jestli byste to udělal a jestli to pro nás není bezpečnostní riziko, ptám se. Tak otázka, co bych dělal, kdyby, ale obecně si myslím, že já bych doporučil české diplomacii pokračovat té podpoře Ukrajiny, určitě nestenčeně, ale zároveň neustále hledat možnost nalezení řešení diplomatického. Musí být obojí. My nemůžeme vsadit na jedno a říct, že jediný mír bude tehdy, když se Rusové stáhnou z toho okupovaného území. No tak to potom odsuzujeme Ukrajinu k zamrzlému konfliktu na leta letoucí. Takže musí být obojí snaha, protože mír uzavírají nepřátelé. Mír neuzavírají přátelé, uzavírají nepřátelé a jednoho dne k míru, to znamená k napřed příměří a potom k míru musí na Ukrajině dojít. A bohužel, když se podíváme na dějiny válek, tak ať se podívají i naši diváci do historie, většina válek končila mír za území. Většina válek, bohužel, to tak je. Takže i ta druhá světová válka také skončila mír z části za území. Podívejme se na Polsko, jak se posunulo zkrátka. S územím se po válce hýbe a také to bylo po válce vůči Polákům velmi nespravedlivé. No ale předpokládám, že jste také zaregistroval v médiích průzkum společnosti SANEP, který říkal, že 70% obyvatel naší země by přivítala konec války i za cenu ztráty jakéhosi území Ukrajiny. Neboli ti lidé říkají, ať už to hlavně skončí, přiloženo do češtiny, nechte ten kus Rusům, oni tam jakési právo na to asi. Právo je v tomto nebezpečné slovo, ale kus toho území chtějí, tak ať neumírají lidi, nechte jim to a válka skončí. Ale co si lidé nepřejí, abychom se do toho konfliktu, tak to cítím já, zapojili. Víte, to, co říkáte, je mimořádně důležitá otázka, protože jestli myslíme vážně vstup Ukrajiny do Severoatlantické aliance, do Evropské unie, tak především musíme vidět, jaká Ukrajina vstupuje. Kde je hranice státu, který má vstoupit.
těžko můžeme vůbec vést dialog a řešit tu otázku vstupu, když řekneme, že Ukrajina je také Krym. Protože to potom tu otázku dáme jako do neřešitelné situace. Takže to mír za území znamená, že ten problém musí být komplexní, musí tam být těch, to, co získá Ukrajina, musí být více, musí být nějak kompenzováno nějakými zárukami, perspektivou, evropskou perspektivou. Já teda si myslím, že může být obrovský problém s migrací, protože na Ukrajině by nedostal tak lidí, už jsme o tom mluvili, takže přijde mnoho migrantů možná z Afriky, takže nás čeká komplex problémů a jeden z těch momentů je otázka toho území. A když se podíváme opaku znovu, tady jsme o tom taky mluvili, izraelsko-egyptskou válku, to byla stejná nenávist, stejně dobytá území. A nakonec taky to skončilo tím, že museli všichni trochu couvnout. Je těžko oponovat člověku, jako jste vy, s těma zkušenostmi, ale vy říkáte komplex problémů. Ten problém je jeden, ten problém je, Rusko chce kus toho území. No, ano, ale možná, že bude požadovat další kroky, například, že se Ukrajina bude muset vzdát své aspirace členství Severoatlantické alianci, nebo budou říkat, že zároveň chtějí, aby aliance... No to už není válka. Dobře, ale, ano, to, ale já mluvím o tom, že musíme napřed příměří a potom může být komplex otázek, proto říkám, že do komplex otázek může být taky otázka rozmístění našich zbraní, tedy myslím Severoatlantické aliance na hranicích Ruské federace. Těch otázek je víc, je to komplexní a musí to být tak, že to musí být mír, který jsou schopni podepsat obě dvě strany. Bohužel podepisuje jak ten, který agresor, který napadl, tak i oběť. Bohužel to musí podepsat tyhle ty dva. Jak si mám vysvětlit jako laik, pane doktore, že před 10 lety byla anexe Krymu, říkám to dobře, 2014? Jak si to mám vysvětlit, že v tu chvíli vlastně celý svět se tvářil, jakože to nevidí. No, a vy už víte, jak ta otázka bude pokračovat. No, tak ne. Ale musíme do historie. Už v roce 1991 bylo první referendum ještě za Sovětského svazu, kde většina obyvatel Krymu řekla, že chce samostatnou autonomní republiku v rámci Sovětského svazu. Na tom se úplně zavřela voda, protože se mezi tím rozpadl Sovětský svaz. A vznikla Ukrajina, takže Krym zůstal na Ukrajině. Takže musíme říct, že tohle všechno má jistou historii. Samozřejmě, že to referendum v roce 2014 bylo pod bajonety Ruské federace, takže to referendum nebylo úplně svobodné. A my můžeme spekulovat, co by bylo, kdyby bylo úplně svobodné. Ale já si myslím, že Krym je ztracená záležitost pro Ukrajinu. Krym zkrátka je už dneska součást Ruska. A já teda si myslím, že uvažoval o tom, že by Krym připadl zpátky Ukrajině, je přání a není to reálný. My se musíme bavit o tom zbývajícím území Ukrajiny, ale Krym podle mě je ztracená záležitost. Já jsem, pane doktore, dnes četl, za chvíli, přátelé, jdeme na vaše dotazy do chatu, jo? Nebojte se, ale to se ještě musím zeptat. Zrovna dneska jsem četl článek o tom, že Izraelci začali jednat. Že tam se začal intenzivně jednat o příměří, já nevím co všechno. Čím to je, že se nejedná v rámci Ukrajiny? Otázka, jak se jedná v Izraeli, protože Netanyahu to popírá. No to je, já jsem rád, že to otevíráte, to je otázka, to, co bylo vždycky fascinující na státu Izrael, že si věděl rady a že dělal preventivní akce, aby nenastalo to, co nastalo. Po mém soudu, ta válka ze strany Izraele je vlastně prohraná. On to s tím Hamásem prohrál. Protože teď už není řešení. Izrael buď zůstane v Gaze, no tak to bude válka bez konce, nebo se stáhne a Hamás ovládne Gazu znovu. Je to otázka toho, že se bude muset najít zase řešení komplexní. Musí se zřejmě jednat s těmi státy, které podporují Hizbalách a Hamás, to znamená, se musí vzít do hry Čína, Rusko, možná Irán, ty si všichni řeknou o nějakou politickou cenu. Zkrátka, teď už je Západ a Evropa reaktivní. Nemá to v ruce. Je reaktivní, protože zkrátka Izrael měl zasáhnout preventivně. To se nestalo. A teď podle mě fakticky se tahá za kratší konec. Provazu. Já tomu rozumím, ale jedná se. Doufejme. Dobře, ale nemůže to náhodou být tím, že prostě
Putin nemá partnera na jednání. Je to, ano, protože ano, ten Netanyahu také, Hamas a Netanyahu jsou vztahy strašného napětí a nenávisti, ale musí se začít jedna, protože Izrael pochopil, že se jednat musí. No a teď, kdo je partnerem jednání v rusko-ukrajinském konfliktu? No to musí být jedině Zelenský a Putin. Samozřejmě třeba za účastí jiných, za tlaku a podpory Číny, Ruska, Spojených států amerických, ale musí jednat ty dva. Tedy vy vlastně říkáte, že partnerem pro jednání pro Putina je opravdu ten Zelenský. No, nemůže být nikdo jiný, protože on je prezidentem Ukrajiny. Já vím, ale tak pan Lipovský je taky ministr zahraničí. No je. No, asi tak. Dobře, ale pan prezident Zelenský je prezident a nikdo jiný nemůže jednat za Ukrajinu. To by muselo být třeba k výměně garnitury, ale je stejně tak, jako někteří říkají, přece nemůžete nikdy jednat ani vteřinu s Putinem, protože Putin je proradný, nic mu nelze věřit. Tak říkám, no ale když budeme přicházet ke každému jednání takhle, že ten druhý je poradný, že si nemůžu dohodnout nic, tak to potom musím vzdát a potom ale se stane Ukrajina obětí toho konfliktu. Počkejte, ale přece, pane doktore, si předpokládám, všichni pamatujeme, že v počátku toho konfliktu se o jakési vyjednávání řekněme z vyšší pozice snažil třeba prezident Macron. Snažil se. Nebo to nebylo vyjednávání? Snažil se, no. A nezdařilo se. Nezdařilo se. Já myslím, že protože on Putin bude rozumět jenom síle. A ta síla, podle mě, můj dojem je, že to musí být zaangažovaná především Čína, protože to je země, kterou Rusko mimořádně potřebuje kvůli exportu energie, kvůli dovozu moderní technologií, kvůli mnoha otázkám bezpečnosti, protože celá dlouhá hranice mezi Čínou a Ruskou federací je křehká. Takže je to, musí tam být těch hráčů víc. Proč by to Čína teď dělala? No, proč by to dělala? Třeba na to může něco získat zase od Spojených států. Víte, jsme u diplomacie. No to je jako šachová partie. Kdybychom se na všem dívali jen prismatem jenom jednoho státu a jeho konkrétního prospěchu, tak se dál nedostaneme. To chce. Chybí nám Henry Kissinger, který uměl tu partii rozehrát s Nixonem, předvedli fantastický výkon, už jsme o tom tady spolu mluvili, takže to nám tady chybí. Samozřejmě, že jasné, že Rusko je agresivní, rozpoutalo válku na Ukrajině, no ale válka nemůže být do nekonečna, musí jednotně skončit a musí skončit dohodou, nějakým mírem. A vaše rezumé je, že nejbližší milník, který tomu může teď pomoci, jsou americké volby. Ty jasně ukážou, na čí straně, nebo jak silně se budou angažovat Spojené státy americké. A to je váha, kterou Rusko respektuje. Takže proto se nedivím, že se v Rusku bude čekat na to, když bude Donald Trump, tak to bude jiné, než když bude zvolen Joe Biden. Uvidíme, kdo vyhraje volby. Váš tip? Netuším. Vůbec nevím, protože nežiju ve Spojených státech. Mm-hmm. A průzkumy jsou všelijaké. Vůbec se nedokážu odhadnout. Navíc se může cokoliv stát. A já se nechci dotknout obou kandidátů. Tam ještě je věk, může se stát i něco. I třeba zdravotního cokoliv. Tam se do podzima může toho mnoho stát. Takže teď je to těžké predikovat. No ale já si kladu otázku, jestli průměrného Američana, který půjde volit, jestli ho zajímá nějaký konflikt na Ukrajině. Ne. A skoro si říkám, že ho zajímá asi stejně, jako mě zajímá zeď mezi Spojenými státy a Mexikem. Přesně tak. To vůbec běžného Američana válka na Ukrajině zajímá, protože oni ví. To je tak si všechno, ale jinak. Neboli ta nerozhodne. Jasně, ale jinak, ale to nehraje. Nás zajímá ta osoba, která bude v Bílém domě, protože ta bude muset rozhodnout otázku Ukrajiny, ale voliči ve Spojených státech hlasují z jiných důvodů, z důvodů ekonomických, bezpečnosti proti nelegální migraci. Ty mají jiná témata, Ukrajina je naprosto okrajový téma. Je to jenom můj pocit, vyveďte mě z omylu, že prezident Biden, co se týče Ukrajiny, mírně otočil. Nebo se přibrzdil? Ne, on musel otočit, protože on vnímá
postoj amerických voličů a chce být zvolen. Takže on ví, že má-li být zvolen, potřeba by nerozhodnutí voliči a ti, kteří váhají mezi ním a Trumpem, volili jeho. No takže mění retoriku, protože přizpůsobuje její voličům. To já myslím, že je naprosto pochopitelné. Tak pojďme udělat několik dotazů a potom půjdeme na česko-slovenské vztahy. Ano. Tak tady, co nám kdo píše, už se dívám, řada lidí vás tady zdraví. Děkuju. Honza Schneider, dobrý večer. Všichni přátelé tohoto kanálu. Děkuju. Zajímavé datum, píše 15.3., to jsme už probrali. Ano, ano. Očekával jsem vyjádření našich představitelů k tomuto datu a ono nic. Asi mají slabší paměť. No to je významné datum v našich dějinách a je potřeba taky tomu říct i silné slovo a jinak, než se říkal v učebnicích za socialismu. No. Martin píše, gratuluji mistře za to hosta, jeden z mála politiků v táboře křesťanů, kterému zůstala čest a soudnost. Doufám, že ho jeho partajníci za to nesežerou, tady píše, jo, abych to teda přečetl. Nestane, že ne? Jsou ještě nějací, ne, partajníci? Jsou. Ale já nejsem kýdlu. No já vím, ale ty 2%, ano. No. K tomu se taky dostaneme, protože tady někdo píše, že byste měl kandidovat na prezidenta, mikrob. Aha, děkuju. Je to vylouč? Nic není vylouč. Tady nás Mišička zdraví, dobře. Já to takhle projedu rychle. Jejte se, přejeme Miloši Zemanovi uzdravení. Tady se bojí o zdraví prezidenta Zemana, tak která jako přeju mu, aby se uzdravil, aby zvládl těžkou situaci určitě. No ale na druhou stranu, on je prý mimo nebezpečí. A jasně, jasně, takže buďme, jako ale není to nikdy, to není jednoduché, takže jako... Martin Slabý píše. Dobrý večer, pánové. Má otázka zní. Dostal se v současné době svět do horší situace, než byla kubánská krize, berlínská krize či první období prezidenta Reagana, kdy opravdu hrozil otevřený konflikt mezi VS a NATO? Ano, je to horší, protože tehdy ten svět byl rozdělený jasnou čárou. A bylo to vlastně rozdělení, byly dva. Byl jeden nebo druhý. Dneska nemáme jasnou čáru, dneska máme těch hráčů víc a vstupuje taky do toho více mocností a více sil, takže to dneska komplexnější, to mnohem náročnější, než to bylo tehdy, protože tehdy to bylo, jestli někdo ochoten couvnout, což Kennedy udělal, aby zachránil mír a zachránil mír, ale bylo to jenom mezi dvěma. No dobře, ale na druhou stranu zase to vyjednávání v určité chvíli tenkrát, jenom co vím, z toho, co čtu, jako vypadalo velmi tragicky. V jisté chvíli se opravdu schylovalo. Určitě, určitě. Ale nakonec buďme rádi, že John Fitzgerald Kennedy byl prezidentem, že nakonec to vzal na sebe a posunul líny a umožnil nakonec to, že se dohody Spojené státy se zachovaly v tomto ohledu zodpovědně, aniž by slevili ze svého odporu vůči komunismu a vůči Sovětskému svazu. Takže zaplať pánbu, tehdy nevypukla jaderná válka. Mimochodem, máte pocit, že je to teď nespadnutí? Jaderná válka, já doufám, že ne. Já věřím, že ne. Ale víte, jeska může kdykoliv přeskočit a ta neschopnost teď hledat řešení, protože já nevidím vůli, hledat řešení a všichni říkají, kdo je viník a kdo si začal a koho musíme porazit, to slyším pořád. A prosím vás, jako nedělám si iluze ani o Hamasu, ani o ruském útoku, ale musí se začít jednat, protože bez jednání mír nebude a riziko je, že ta riska může přeskočit a stane se ten konflikt horší a komplikovanější a dopadne na nás a všechny. Jenže to je právě ta teze, zase se k tomu vracíme. Jak to, že nebude? Jednoho dne dojdou zbraněné. I kdyby se nejednalo, jednoho dne se prostě přestane vraždit, protože nebude čím. No ale bohužel toho arzenálu ještě ve světě je hodně asi. Který je potřeba prodat. Tedy protože taky nezapomeňme na to, čemu říkáme válečný průmysl, no tak
jako ti, co dneska vyrábí zbraně, obchodují s nima, no, tak ty mají žně. Když se podívejte, jenom, co se, jenom u nás ty 2% HDP, to jsou desítky, respektive v rozmezí 10 let, vlastně stovky miliard korun, no, které se utratí z toho, budou některé podniky, zakázky na 10, na 30 ale let. To jsou žně. Nepochybuju o tom, že říkáte pravdu, ale pro mě to není argument. Já vím. No. Takže stačí to. Já rozumím vašemu, co tomu říkáte, tomu plně rozumím. Já nenávidím zbraně jakýkoliv. Jo. Tak díky tomu, je to možná jistý druh slabosti, nevím, ale ve chvíli, kdy jsem viděl paní ministryni Černochovou, kterou jsem předtím jako velmi ctil, když byla komunální političkou, že jí leží pistole na stole, ona jí hladě říká, je to můj miláček, tak mně se z tohoto zvedá kufr. Tak já taky nemám zbraň, nemám žádnou pistoli, nic takového, taky bych si to nikdy nepořídil, ale a také nezdílím tuto vášeň pro střílení a pro, ale já jsem jiný typ člověka, takže nejsem ani myslivec, nic, ale, no, ale zbraně potřebujeme proto, abychom se bránili proti napadení. A nemůžu se ale stát zbraně nějakým zboštěním, že potřebujeme zbraně, protože to jsou zbraně, ale my potřebujeme zbraně pro naši obranu. Já doufám, že kupujeme zbraně tak, abychom zajistili naši bezpečnost globálně, že nekupujeme zbraně na konflikt, který máme za sebou. Jestli mi rozuměno, jestli nekupujeme to, co bychom potřebovali dnes do konfliktu na Ukrajině a bude nám to dodáno za několik desítek nebo jednotek let, kdy budeme možná čelit jiným konfliktům. Já jsem dneska mluvil se studenty, mluvili jsme o bezpečnostní strategii a říkal jsem, no a jaká naše hrozba? Mě říkají, Rusko, já říkám, dneska. No a co bude za 10 let? A jedna studentka říká, no Rusko, já říkám, a jste si tím jistá? Co bude za 10 let, když doktrina bezpečnosti, kterou jsme měli my v roce 2015, a cituju z ní, říká, v nejbližších 10 let nelze očekávat konflikt mezi státy. A v roce 2022 máme konflikt mezi státy. Takže říct, že víme, co bude za 10 let, no to je hodně smělé. Já si pořád myslím, že naivně, velmi naivně, že jednání a tak musí být silnější než vyzbrojování jedné. Někdy jednání a odvaha k míru je někdy otázka větší kuráže. Protože vy musíte prolomit některé bariéry a začít jednat. A to chce někdy velkou kuráž. No. Rozumím tomu. Tak tady píše Johana, tato vláda se má starat o prosperitu a bezpečnost svých občanů. A to je další věc, jo, že ti lidi mají velmi často pocit, a já to slyším, pane doktore, každou chvíli, že premiér Fiala se víc stará, třeba je to optický klam, já nevím, ale to tak vypadá zvenku, víc o Ukrajinu a jeho ministři mají radost, když se podaří sehnat další munice a poskytují rozhovory oslavné, že 800 tisíc kusů munice, ale jakoby zapomněli, že tady žije nějaký jako český občan. Já předpokládám, že ačkoliv posíláme peníze na peníze a zbraně na Ukrajinu, což říkám, že musíme a děláme správně, ale že stále ještě máme dostatek munice a dostatek zbraní na vlastní obranu, že to nejde na úkor schopnosti našeho státu se bránit. Ale tomu se ptejte vojáků, ptejte se ministerstva obrany. A to budeme zase u toho obranu proti komu, no? No ne, tak právě otázka proti komu a my musíme být komplexně připraveni na všechny formy boje. Třeba příští válka už bude válka jenom dronů. Otázka je, jo, jestli budeme potřebovat letadla z piloty nebo nebudeme potřebovat. Já teda mám pořád největší obavu z migrace. Podle mě bude jako masivní migrace, bude to pokračovat. Takže otázka je, jaký typ zbraní potřebujeme na řešení problému migrace. Já si dokonce myslím, že máme už teď stavět silnou zeď kolem Evropské unie. Jo, všude, kde končí Evropská unie, by se měla stavět zeď, protože migrace nás podle mě čeká mohutná i po válce na Ukrajině. Takže já vidím těch problémů víc, no ale já nejsem
nemám zpravodajské informace, nejsem zpravodajec. Doufám, že zpravodajci dávají dobré informace těm, kteří rozhodují, a že ti, co rozhodují, rozhodují tak, aby skutečně reálně řešili naši bezpečnost, ne to, kdo komu přihrá jakou zakázku. Tak to jenom doufám. Tomu v Deníček nám píše: dobrý večer, pane doktore. Myslíte, že by premiér Fiala, minister Rakušan a předsedkyně Pekarová Adamová měli využít možnost streamové diskuze s diváky, voliči? Ta možnost je tady u nás, jo? Jen aby se byl informovaný. No, a ptá se Tomáš Němec. Měli být, že? No, nepochybně, protože podívejte se. Nemá se dělat žádná selekce, protože každý stream, který má takový dopad, je šance oslovit jistý typ diváka, posluchače. A protože jsme společnost komplexní, tak někdo se dívá na jeden pořad, nebo televizi, nebo stream, někdo na něco jiného, ale mám-li obsáhnout celou společnost, tak se nesmím zavírat žádnému zdroji. Mikro píše: pane Svobodo, mýlil jsem se ve vás. Také podporujete hrozné pokračování zabíjení lidí na Ukrajině dodáváním zbraní? No, já jenom říkám, hlas že lidu. Ano, to je v pořádku, a já jsem rád, že to ten autor píše, protože já jenom říkám, že má-li se jednat, tak to nemůže být tak, že se říká, tak končíme s jakoukoliv dodávkou, protože v tu chvíli to jednání už nebude rovný s rovným. My musíme naopak, já chci, aby se teď začalo jednat, dokud ještě drží Unie a na to pohromadě, dokud je tady pevná vůle, protože ta tu nemusí být věčně, a za této situace se bude lépe vyjednávat. I ta izraelsko-egyptská nebo izraelsko-syrská válka, to byla válka, kde se také byly všude ještě tanky a zbraně a jednalo se. Jakmile se jeden stáhne, no, tak ten druhý začne diktovat. No. Tady někdo píše: v květnu budou v UK volby, jak to ovlivní válku? V UK, to znamená ve Spojeném království, jo, to je ve Velké Británii, jo? Myslím, nebo UK, Ukrajina, co to je UK? UK může být obojí, no. Obojí. No, ale budou volby ve Velké Británii, já myslím, že konzervativci to prohrají, nastoupí labouristi, ale neočekávám nějakou dramatickou změnu kurzu, ale asi možná je teď konzervativní vláda jako mnohem radikálnější, ale neočekávám dramatickou změnu, protože Spojené království je součást Severoatlantické aliance, takže možná, že se zmírní retorika, ale neočekávám dramatickou změnu. Tomáš Ježíšek: zdravím, dohodnuté příměří zhatil Johnson ve čtvrtém měsíci roku 22 v Turecku. Říká se to, jestli tak je, to nevím, ale říká se to taky, hejte se nám to historie jednou poví, promarněné šance příměří, ale teď nemáme brečet nad tím, co kdo promarnil, ale má se najít odvaha k tomu, aby se taky vedle permanentní podpory intenzivně jednalo. Mm-hmm. Možná se někde jedná, ale já o tom nevím. Jack Kerouac píše: dobrý večer všem. Afričani na Ukrajině, slyšel jsem dobře, pan Cyril nám zvondrovatel píše, 600 tisíc mrtvých na Ukrajině, diplomacie už měla dávno tyto jatka zastavit. Ano, no, pokud jde o komplexnost té otázky, takže pokud jde o migraci z Afriky na Ukrajinu, to je proto, že tam je nedostatek pracovní síly, zejména mužské pracovní síly na Ukrajině, a je potřeba je tam doplnit. A já si myslím, že ty mafiáni, co to organizují, budou se snažit tam dostat lidi z Afriky. To nebude skutečná pracovní síla, ty budou chtít pokračovat dál do Evropy, proto my se musíme tomu bránit. Já jsem nemám pocit, že bych zvondrovatel, nebo to mám možná pocit diváka, má na to samozřejmě plné právo si to o mě myslet, to je zcela v pořádku. Já jenom chci říci, že je mezi mnou rozdíl a mezi třeba i lidmi, jako je Saša Vondra a další, že já říkám, že se zároveň musí usilovat o to, aby se sedlo ke stolu a jednalo. Že není možné tvrdit, že se jednat bude poté, až Rusko opustí okupované území, protože to je nereálný. Mm-hmm. Tak toto už máme hotovo, tento dotaz. A tady, co se asi stalo s panem novinářem, který se dovolil zeptat Zeliho jako Zelenského, asi co plánuje dělat s těmi obyvateli na tom Krymu, jestli vyhladit nebo koncentráky? To byl takový skandáleček. Jo, to bylo při návštěvě Zelenského v Praze. Jasně, ale já bych zase úplně každý výrok... No,
Mně jde o ten trend. A trend je, že je, opakuju znovu, že se nesmí vzdát politické řešení. Já mám povoleno od pana Svobody ano. kouření. Ano. Že? Tak to. Jiří Vašina píše, dobrý večer, stydíte se za pana Jurečku, tak začneme situaci u lidovců teď. Ta situace je katastrofální, podle mě. No ta situace je opravdu velmi vážná, protože Lidová strana je v úplně fantasticky pohodlné situaci, má 3 ministerstva, hodně poslanců, hodně senátorů, náměstky, lidi v různých pozicích a přesto má 2 nebo 2,5% podpory. To znamená, že je potřeba si uvědomit, že i když se Lidová strana ujišťuje, jaký má pozice, že takový už nikdy dlouho neměla, nebo že nikdy neměla, že to je hezký, a lidi nevolí podle pozic, lidi volí podle politiky. A zřejmě nerozumný volič neví, proč by měl volit Lidovou stranu. A čím to je, pan doktor? No, protože se Lidová strana nebyla schopna vymanit ze stínu ODS. My to, co děláme, děláme ve stínu ODS, takže všechno je vnímáno, že to je to, co děláme, že to je rozhodnutí koalice. A zřejmě chybí odvaha se postavit tomu a vymanit se. Nemyslím úplně rozbít vládu, ale redefinovat nově koaliční vztahy a znovu postavit Lidovou stranu jako samostatný subjekt. K tomu chce kus odvahy, no a ta chybí. Platí tady, že ryba smrdí od hlavy? No, to je vzhora dolů, samozřejmě, že tak je, protože tuto odvahu musí mít ti, kteří nesou odpovědnost za KDU ČSL. Tady nepomůže si po schůzí a říkat, podívejte se, jaké máme pozice, co všechno můžeme. No to je sice hezké, ale já nechci se dožít toho, abychom zjistili po příští volbách, že už nemůžeme nic. No a jak si tedy vysvětlujete, že Jurečka, nebo pan Jurečka ustál tu poslední vlnku, která byla před pár týdny? No protože vlastně se nikdo neukázal s odvahou se tomu postavit. Ti, kteří by měli mít odvahu, si říkají, no proč bychom to teď brali, což dopadne tak blbě a já bych se stal předsedou strany a strana potom mít 2%. Takže je potřeba... Vy vlastně říkáte, pane doktore, že mezi těmi velkými nebo těmi vyššími lidovci, těmi známějšími, není ani jeden srdcař. Řekl, není tam ani jeden srdcař, protože mám pocit, že většina z nich si říká, nesmíme ohrožit naše získané pozice. No ale to jsou pozice funkcí. Ale my potřebujeme pozici u voliče. Protože volič nám dá energii. Každé politické straně dá volič energii. Takže je potřeba udělat tento radikální krok i za cenu toho, že přijdeme třeba o nějaké pozice teď konkrétně, protože jde o to, abychom nějaké pozice měli po příští volbách. Pokud jde o pozice, samozřejmě jenom. Já vám rozumím, ale já si pořád říkám, jak je možný, že tolik lidí vás tam je, nebo několik těch známějších, jako vy, Jiří Čunek a někteří další, kteří jsou se zkušenostma nějak akceschopní. A promiňte, že to řeknu, vy vlastně přihlížíte tomu, že ten Jurečka vás prodal. No tak, co mi zbývá jiného, protože já tam u vedení strany nejsem oblíben. To jako, to neříkám nic nového nebo nic světoborného. Takže tak říkám, dobře, tak nejsem oblíben, tak ať tam zvedne prapor někdo jiný. Vždyť strana má stále ještě několik desítek tisíc členů, no tak ať mi to neříká, že tady to někdo nezvedne ten papor. Já jsem si u některých lidech myslel, že to mohou udělat, ale ukazuje se, že všichni taktizují. Tady musíte přestat taktizovat, tady musíte zvednout prapor a říct, jdeme do toho, uděláme to jinak. Já jsem pozorovatel zvenku a vím houby, co se uvnitř té strany, ale měl jsem takový pocit, že jsou připraveny dvě varianty. Jedna je, vy tomu říkáte zvednout prapor nebo ukázat zájem, tak to jsem předpokládal u toho pana Bartoška. A druhou variantu, mladá garda, to znamená hejtman Grolich a ta jeho parta, takže někdo z těch dvou prostě to zvedne. Jak si vysvětlujete, že to nikdo neudělal? No protože... Jenom ten strach? No já myslím, že jsou... No tak u Grolicha je to tak, že on kandiduje
na Jižní Moravě a kandiduje v rámci koalice Spolu a chce být hejtmanem. Bere to jako jistotu. On jde na jistotu. No, kdyby teď se vzepřel, tak riskuje, že rozjede velkou hru a že může se stát, že nevíde ani jedno, ani druhý. Takže to nechce riskovat. Místopředseda... Jak může jít, promiňte, na jistotu na Jižní Moravě, když v celostátu mají lidovci 2%? Ne, ale v Jižní Moravě asi ve volbách krajských, když bude krajská kandidátka Spolu, tak to má velkou pravděpodobnost, že tím hejtmanem znovu bude, to asi jo. Jo? Já myslím, že jo, ale to nechme voliče, to rozhodne volič. No a pokud jde o Jana Bartoška, jestli taky to je, že oni, víte, oni Spolu už tolik seděli, tolik toho Spolu udělali, jako myslím, v té koalice Spolu, tolik to investovali, že to chce umět odvahu, Bohu dostalo začít to dělat jinak a to se mělo taky možná stát dřív, no, jak to setrvačností jde. No tak, ale opakuju znovu, Jan Bartošek je ve velmi komfortní situaci, protože je místopředseda sněmovny, z toho nikdo ho neschodí, takže on vlastně neriskuje ani to, že by přišel o ministerské místo nebo tak, takže jsem očekával, že některý z poslanců se pochlapí a udělá to. Nestalo se, no tak se nestalo. No, jak může být v komfortní situaci s 2%? No právě, já proto si myslím, že oni všichni vědí, o co jde. Já mám pocit, že oni všichni vědí, že se má udělat něco radikálního. Ale on nikdo nemá odvahu k tomu kroku, no. To je všechno. Pojďme na ty česko-slovenské vztahy. Na jednu stranu mám pocit, že utrpěli teď v posledních dnech tím, těmi slonoporcelánskými výroky třeba našeho ministerského předsedy. Ale na druhou stranu vůbec ne. Když mluvím s lidma ze Slovenska, nebo jsem si napsal s někým během těch pár dnů, oni tak vůbec nevnímají. Jim je to běžným Slovákům jedno. Proč ta naše vláda má pocit, že je potřeba se rozhádat ze Slovenska? Já teda to čtu velmi pragmaticky v tom, že to je zároveň jakýsi vstup do té předvolní kampaně na Slovensku. Jo, protože tam se dostalo tématem, mluví k tomu Fico, mluví k tomu Ivan Korčok, ty hlavní kandidáti o tom mluví, teď říkají, kdo za to může, a najednou to tam tématem a na Slovensku ti soutěžitelé o tom hodně mluví. To je jedna věc. Druhá věc je, že Fico je retoricky někde jinde, na druhou stranu poučat Slováky, co mají dělat, navíc jim říkat, že jsou málo evropští, nebo je licoměrné, protože oni jsou v eurozóně a my by nám mohli říct, hejte se, vy nám něco vykládejte o tom, kdo je víc Evropan. No my jsme víc Evropani než vy, protože my jsme v eurozóně, my jsme tom nejtvrdším jádru. Na druhou stranu, ale přece víme od posledních parlamentních voleb na Slovensku, že to vměšování se a to, řekněme, poučování nějakým způsobem od našich politiků nefunguje. No ne, většinou nahrálo to druhé straně. To byly výroky na stranu Fica, že když bude zvolen, že to bezpečnostní riziko. Teď znovu ukazuje se, že je potřeba vzít realitu, jaká na Slovensku je. Fico má, kromě Bratislavy a několika enkláv, má vlastně monolitní podporu na celém Slovensku. A Fico samozřejmě retoricky říká výroky, se kterými já se taky nesotožňuji, s některými jeho výroky, jasně, nicméně fakticky neudělal žádný krok, aby ohrozil soudržnost Aliance a Unie. A naopak, teď on je ten, který čechrá československé vztahy. On říká, že česká delegace bude vždycky vítaná chlebem a solí, že nikdy nebudou žádný demonstranti proti české delegaci. No to dělá schválně. No ne, tak proto říkám, ne, se to stalo tématem víc na Slovensku než u nás, protože tam jsou prezidentské volby. Ne, ale u nás je to taky tématem. Je. To spoustu lidí naštvalo a mohlo to té pěti koalici taky ubrat něco. Najde se ještě k tomu Vyšegrádu. Já bych ještě chápal rozhádání, kdyby Vyšegrád byla organizace, kdyby něco rozhodoval, kdyby hlasování hrálo nějakou roli, jestli se přijme nějaké usnesení nebo ne. Vyšegrád je platforma, to je prostor pro setkávání.
No tak mi vůbec nevadí, že se tam lišíme názory, protože jestli se shodneme nebo neshodneme na fungování sousedských vztahů, nemá žádný vliv. Něco jiného rozhádat se na Evropské radě nebo rozhádat se na Severoatlantické radě v rámci NATO, ale hádat se nebo nesouhlasit se ve Vyšegrádu, což je jenom platforma, myslím si, že já bych nad tím mávnul rukou. No. Milan Kerber píše, říkáte radikální krok, co takhle demise? Radikální krok je vyzvat koaliční partnery, že se napíše nová koaliční smlouva. Té nové koaliční smlouvě se jasně definují priority KDU-ČSL. A především musíme zamyslet, jak to, že hnutí ANO má 35, možná někdo říká dokonce 39%, to znamená, nenadávat Andreji Babišovi, ale získat jeho voliče. To znamená, že musím taky vzít témata, která říká Andrej Babiš, a vzít se za své a vstoupit s těmito tématy a řešením těch témat musím své boj o toho voliče. Je, ale to jsem rád, že to říkáte, protože teď, v této fázi, už to nikdo těm lidovcům neuvěří. Vzít si teď Babišovi témata, tak se tomu všichni zasmějou a... No proč by, tak já nevím, tak třeba kdyby se udělal pro důchodce, já nevím, něco třeba vlaky zadarmo, teď něco vymyslím, něco se udělal, aby se ukázalo, že vláda nehodila důchodce přes palubu. Ale to Jurečka udělal, pan doktor. No ale my můžeme stokrát říkat, že nezadlužíme budoucnost a tak, ale ten důchodce se podíval do peněženky a zjistí, že má méně. A já si myslím, dobře, tak ať má méně, dobrý, ale on musí vidět, že méně mají ty ostatní, že mají méně ty nejbohatší, že mají taky méně. A že si sundali, ne že zmrazili, že si sundali platy představitele státu, že mě by se líbilo, kdyby vláda řekla, jděte se, tak snižujeme důchody o 5%, takže napřed o 7 snižujeme platy sobě. Tím začínáme. Až si snížíme, my napřed snížíme, tak potom sáhneme na vás, protože i ten důchodce to vnímá a říká, ano, to já chápu, když ví, že to dopadne na všechny. A teď má důchodce dojem, že to dopadlo na něho a ostatních se to nedopadlo. Absolutní pravda, ale už je na to pozdě. No to, já... to jsou tak fatální politické chyby, které udělal. Tak ptáte se mě na to, co udělal, tak na to říkám, co by dělal. No, rozumím, a mám k tomu i jako drobný případ dotek. Protože to říkáte dobře, že se mělo začít jinde, měli ty seniory nějakým způsobem aspoň na to připravit. Ale tady ani nejde jenom o to, že oni mají fakticky víc peněz, ale běžte se dneska podívat do samoobsluhy, kolik stojí, já nevím co. Jasně, to zdražuje se, samozřejmě, takže nemůže někdo říkat, zlevňujeme. Víte, mně se zdálo právě, když pan prezident Pavel měl podepsat tu důchodovou reformu, nebo teda tu reformu důchodovou, a teď si mě potíž a měl říct, mám to 15 dnů. A kdyby říkal, pane premiére Fialo, vy předložte novelu zákona, kterým si sundáváte platy o 7% a máte na to 14 dnů. Protože máte většinu v parlamentu, že předložíte, to projde, až to předložíte, tak já vám podepíšu ty důchody. Aby třeba prezident republiky říkal, já se zastávám těch, kteří jsou důchodci, si zastávám, protože nás učí Aristoteles, přece není nic nového, že mír ve společnosti je ve chvíli, teprve když se břemeno rozloží ve společnosti všude. Ona nikdy se nerozloží úplně spravedlivě, ale blbé je a nevhodné a nevkusné, když se to někoho nedotkne vůbec. Ještě k tomu Slovensku. Já vím, že vy nemáte rád takový to kdyby a ty odhady, ale... Jak to typujete, že to na tom Slovensku dopadne? Ono už je za chvilku. Zatím to vypadá na toho Pellegriniho. Já si myslím, že vyhraje Pellegrini a podle mě by Slovensku udělal hrubou chybu, kdyby začal nadávat Pellegrini a já něco, že prohrál demokracie. Připomínám bratrům Slovákům toto. Když Kováč se stal prezidentem, tak byl místopředseda u Mečára. A odpoutal se od něho a patřil k těm nejlepším prezidentům, které Slovensko mělo. Takže spíše potřeba, když bude zvolen Pellegrini, začít s ním jinak komunikovat, vzít ho a začít s ním komunikovat smířlivě, mluvit s ním, protože on se jednoho dne s tím Ficem taky dostane do nějakého konfliktu. A spíše potřeba získat, protože bude-li Pellegrini prezidentem, také se jednoho dne odpoutá od premiéra. Je politická chyba, pane doktore, udělat to, že
v sousední zemi, notabene tak nám blízké, jak je Slovensko, nějak dopadnou volby, já teď mluvím o těch posledních parlamentních, a naši představitelé a bohužel představitelky v mnoha případech se hrnou k těm mikrofonům a na sociální sítě, aby řekli, že Slovensko začíná být nedemokratické a neevropské a bůh ví jaké. Já mám pocit, že to je obrovská politická chyba. Ne, tak Slovensko je demokratický stát. Slovensko je stejně demokratický stát jako Česká republika. No a teď se může vést debata, podívejte se, ano, v Slovensku se vede bitva o televizi a o tu speciální prokuraturu. No ale podobná bitva se taky děje v Polsku, kde Tusk dělá to též. Takže ono tam, kde došlo k jako zásadním přesunu moci, tak tomu dochází. To už se dělo a podívejme se opravdu vážně, že v zásadě vždycky po nějakém zásadním vítězství se měnily figury, na různých pozicích se měnily. Já to nevítám, ale není to tak, že bych konstatoval, že Slovensko přestalo být demokratickým státem. Jo, já si myslím, že by měl být větší respekt nezávislosti u různých institucí a to, ale emocionálně. A říkám, nejsem ve fan klubu těch kroků, rušení těch prokuratur a tak, ale emocionálně, co dělá Fico? Fico se staví proti těm, kteří ho chtěli za každou cenu zavřít a na to vyhrál volby. Tak já říkám, můžu to nemusím to sdílet, ale v úvozovkách jakoby rozumím těm krokům, byť se mi nelíbí, no a tak, ale to ještě podle mě nečiní Slovensko nedemokratickým, to se tam musí na Slováci vyřešit sami tohleto. No. Rozumím, ale nezapomeňte zohlednit třeba ten fakt, vy říkáte, Slovensko je nepochybně demokratickou zemí jako Česká republika, no. Ale byl to náš předseda vlády, který po volbách prezidentských, a případně mě opravte, nepamatuju si všechno, řekl na televizní obrazovce, že děkuje zejména demokratickým voličům. On tím, pane doktore, řekl, že v naší zemi jsou nějací demokratičtí voliči, ale taky nedemokratičtí. No, neřekl to, vzpomínáte si to? Já nevím, jestli to řekl, ale proto máme všeobecné volební právo. Aby měli hlas všichni stejný. A za druhé, máme svobodný přístup k veřejným funkcím, proto například všichni poslanci, členové vlády mají přístup k utajovaným informacím, aby se nemohlo stát, že by stát někomu odebral prověrku a tím selektoval, kdo se může dostat nebo nemůže dostat nějaké funkci. Zkrátka, to je jeden z největších výdobytků demokracie, že právo je všeobecné a že hlasovat mají právo všichni. Za druhé, každý má právo na názor. A může hlasovat podle toho, jak sám chce. Někdo hlasuje, protože chce hlasovat stejně jako jeho kamarád, někdo hlasuje proti někomu, kdo mu není sympatický. Prosím vás, každý důvod je dobrý, protože to je můj důvod. Každý máme nějaký důvod. Může být jenom někdo racionální, někdo emocionální. A já jsem šťastný, že žijeme v zemi, kde tohleto lidi mají. To znamená, že jsou demokrati všichni. No, z tohoto pohledu určitě. Názor je zadarmo, jak se říká, a každý ano. Máme nejméně jeden. Jo. Ano. Rozumím, ale víte, třeba já jsem nedávno vedl debatu s panem Ladislavem Jakle ano. Z Institutu Václava Klause, který tam tyto věci vysvětloval tak nějak jako po svém, ale až musím říct velmi, velmi přesvědčivě. Ale jak tomu my máme věřit, když teď se nechci úplně odvolávat na to Jakla, ale jak to máme věřit, když sám předseda vlády toto řekne těm lidem? To je přece hrůza. Já vám říkám, co si o tom myslím já, no tak jako... A demokracie je vždycky přednější pro toho, kdo vyhraje. Já si myslím, že demokracie a systém není položen do polohy vítěz a poražení. Mm-hmm. A pro demokracii podle mě mimořádně důležité, aby poražený měl pocit, že byl poražen férově a že je respektován. Obojí musí mít. To znamená, to je důvod, proč já nemám rád korespondenční volbu, protože nejsem si jist, že ten, kdo prohraje, bude mít pocit, že prohrál transparentně.
pro mě mimořádně důležité, ne jak se cítí pohodlně vítěz. To není tak důležité. No ale to mluvíte proti hlasu vaší strany. Tak já říkám svůj názor. Ano, ano, to správně. Já říkám, že to, co chci, je, aby se dobře cítil tento prohraj, aby věděl, prohrál jsem ve férové soutěži, v transparentní férové soutěži. A za druhé, nejsem zavržen, to znamená, jsem respektován. To jsou dva klíčové momenty pro demokracii a pro mě to je důležitější, než jak se cítí vítěz, je důležitější, jak se cítí poražený. Rozumím. Řekněte, pane Svobodo, podle vás je bezpečnostním rizikem pro naši zem teď ta poslední tahanice Andrej Babiš, složka a teď ta hrozná slova, která my tady zvrozené slušnosti neříkáme a ne... Ne, že... není to bezpečnostní riziko, protože kdyby to bylo, tak potom by současná vláda mluvila o své slabosti. Protože kdo má v ruce bezpečnost našeho státu? No, vláda, policie, armáda, zpravodajské služby mají v ruce naši bezpečnost. A kdyby se řeklo, že výroky kohokoliv ohrožují naši bezpečnost, znamená, že to má větší váhu, než tak, jak funguje náš bezpečnostní systém? No, my můžeme říct, že s tím hrubě nesouhlasíme. Jo, jasně, tomu rozumím. Že to je nahony vzdáleno našemu vidění světa. Taky tomu rozumím. Ale bezpečnostní riziko, těžko, když já doufám, že stát je v dobré kondici a že výroky kohokoliv z nás nejsou bezpečnostním rizikem, protože ti, kteří rozhodují naší bezpečnosti, to je především vláda, že si ví rady. Dobře, tak výroky jsou jedna věc, ale skutky. Tak ve chvíli, kdy vyčítají teď Andrej Babišovi, že zadával některým kolegům, aby mu sehnali jakési informace na aktuálního ministra zahraničí, například jestli má děti. Tak je to... Blbost, nebo je to... Já si nemyslím, že tohle to je bezpečnostní riziko, to je pořád pokračování konfliktu, který je srozumitelný, ten konflikt je srozumitelný, ale to, jestli zjišťuju informaci, kterou můžu na internetu najít každý z nás během několika minut, tak to není informace, která je, já jenom doví, jak ohrožuje naši bezpečnost. Ano, někdo může říct, že se dotýká rodiny, dětí. Politika je věc veřejná a já si myslím, že i občani mají právo vědět, kdo má děti nebo nemá děti, kdo je rozvedený nebo není rozvedený, protože jsme ve veřejném prostoru. Samozřejmě, že toto ve vypjaté situaci mě opravdu vadí, já to nemám rád. Nemám rád vulgarizmy, které mě se to nezdá ani vtipné, ani vkusné, mě to opravdu vadí, ale na druhou stranu, kdyby to mělo být třeba dejte mi čísla účtu, nebo zjistěte mi, kolik má na v bance, nebo něco, co je kryto tajemství, nebo řekněte mi, z čeho se zpovídal, nebo něco takového, tak to vidím jako vážně, ale ptát se na informaci, která je dostupná všeobecně, já nevím, jako, já se to neznám, jako otázka vkusu a tak, ale že bych to označil za bezpečnostní riziko, to se mi nezdá. A to je teď to, co jste řekl před chvílí, že já nesnáším vulgarismy, teď to poslední dobou říká hodně lidí. Jo. No, ale neříkejte, ale pane doktore, každý někdy, neříkejte mi, že když se kladívkem uhodíte do prstu, tak řeknete, ach, to jsem se uhodil. Já vám přesně řeknu, jaké slovo řeknete od K a řeknete ho tak jadrně. Dobře, ale jo, tak to máte pravdu, že se bouchnete se do hlavy a nebo něco takového, nebo zakopnete, tak to se může stát, ale jedna věc je, ta přirozená reakce, a druhá věc je, jako, jakmile něco napíšete do SMSky, tak to můžete druhým vytisknout v novinách, protože vy netušíte, kde ta SMSka skončí. No a takhle se mají psát všechny SMSky, říkat si, tak bacha, já nevím, kde skončí SMSka kohokoliv z nás, takže s tímto ohledem píšme SMSky. Mm-hmm. No. Stínový antikrist píše, pane Svobodo, vy jako lidovec, co je manželství pro všechny a celé to LGBT? To je dotaz. Co je manželství pro všechny ve vašich očích a celé LGBT? Tak, pokud začneme
manželstvím pro všechny. Já jsem zastáncem toho, že celé manželské právo je založeno na tom, že má rodičovské právo, že se má vytvořit především prostředí osobnostní a majetkové pro výchovu dětí. O tom se, na tom se shodneme všichni. Samozřejmě, že mají právo zcela nespochybnitelné i lidé, kteří nevolí tuto formu života, žít způsob života, kterým je, jim je vlastní. Stát ale si musí říct, co chce preferovat. A já chci říct toto, že se ukazuje, že mně by se třeba líbilo, já něco jiného, mně by se líbilo, kdyby se řeklo, že ti, kteří spolu žijou ve faktickém vztahu, teď myslím muže a ženu, takže by třeba po určité době z toho vzniklo manželství. Protože se ukazuje, že jsou potom ve slabší pozici většinou ženy, protože když ten muž je opustí, tak se neustane, ona úplně jako jde na holič, jde, jako jde na dlažbu, protože sociálně, ekonomicky je ve slabší pozici. Tak já bych dělal všechno pro to, abych spíše vztahy upevňoval tradičně tak, jak jsou. To znamená, nechal, mně se líbí právní pravá, která dneska je, a teď bych se soustředil na to, abych dělal všechno pro to, abych lidi vedl k tomu, máte-li vztahy, tak ty vztahy mějte jako trvalý. To je pro mě ze všeho nejdůležitější, trvalost toho vztahu. A všechno bych proto dělal, ale bitvy o formu, no to se mi zdá, že není vhodný, protože pro nás se ukazuje, že třeba pro někoho je stále výhodné mít volný zadní vrátka a říct si, tak my se nevezmeme, protože je to nějak výhodné, ale já jsem zastáncem, v tomto jsem konzervativní a mě by se líbilo, kdyby se třeba uzavřelo manželství fakticky, jako se teď zavádí nová právní práva, že může být rozvod velmi jednoduchý, dokonce dohodou, bez soudu. Dobrý, ale pojďme sledovat i tu druhou cestu, takže spíš jde o to, abychom věděli, jestli sledujeme to, co je skutečně podstatné. Takže tak, jak dopadá právní úprava dnes, se mi zdá, s těma novelama, to znamená, že je tady jistý rozdíl v označení vztahu, tak se mi zdá, že to dopadlo dobře. Jiří Pokorný se ptá, myslíte si, že Evropská unie konečně v dalším volebním období se jí podaří vyřešit problémy s dezinformacemi? No nepodaří, protože dezinformace jsou součást hybridní války a všechny války byly hybridní a dneska se nám umožňuje víc možností šířit informace všeho druhu, takže to bude permanentní zápas dost koho, ale nestane se to, že bychom vyhráli nad nějakými hybridními nebo dezinformacemi, to se nestane. Nezvítězíme, musíme s tím počítat. Velmi dobře, píše tady pan Slabý, že jsme zapomněli na jeho otázku, tak už jsem ji našel. A on píše, i Reaganovi došlo, že při vedení zástupných konfliktů a zadržování komunismu musí jednat s nepřátelskou stranou. Proč se toto neděje teď? No protože ti, kteří mají jednat, nejednají. No Reagan rozpoutal hvězdné války, jasně to znamená, že zbrojil tak mohutně a takovou technologii, na který Sovětský svaz nestačil, ale zároveň se setkával s, samozřejmě měl tam Gorbačova, měl tam jiného lídra, to taky musíme vzít taky do úvahy, že to byla jiná situace, ale jednak já spíš se vracím k našemu původnímu rozhovoru, který jsme dělali před časem, že bych si jako příklad vzal toho Nixona, protože to bylo v jiné situaci a Nixon věděl, že musí jednat jak s Číňany, tak ze Sověty, že musí jednat, že musí rozdělit, nesmí se dohromady a takhle může vytvářet řád ve světě. Dimitri se ptá, šlo by občanství pro cizince do čtvrtého kolene nabourat Benešovy dekrety, sudeťáci už se třesou. To nevím, jestli to tak je, já nejsem příznivec tohoto kroku, protože my jsme kritizovali v Evropské unii Viktora Orbána, že takhle rozdával občanství lidem na Ukrajině a tím je dostával i do šengenského prostoru. Já poukazuji na to, že dokonce mezinárodní právo umožňuje, opakuju, že to není v našem právu zakotveno v českém, ale umožňuje také i odebrat občanství tomu, kdo dlouhodobě žije v cizině nebo trvalé a ztratí vztah ke své původní domovině.
Čím se to měří? No právě, to je otázka. Proto je, tyhle ty uznávání občanství druhé a třetí generace, já si myslím, že dáváme občanství někomu, kdo už fakticky vztah naší zemi nemá. Já to znám, můj strýc je příbuzný emigrovaný, můj bratr je emigrant a byli v cizině i relativně velmi úspěšní, nebyl to propadák. Děti dostali vynikající, třeba u mého brata vynikající vzdělání na Harvardově univerzitě a tak. A ten umřel jeden můj prastrýc, který byl profesorem na univerzitě Mnichově, tak ale... Nároh do hospodáře, ano, váš taky, prastrýc. Taky, ale ty lidi byli někteří v cizině, ale jejich děti jsou vlastně sice naši příbuzní, ale fakticky jsou národností už někde jinde. Mhm. A když i s nimi mluvím o situaci u nás doma, tak je mi jasné, že jejich znalost poměrů v České republice je opravdu velmi povrchní. Takže já si nemyslím, že řešíme nějaký klíčový problém. No. Jiří Pokorný píše, koho vidíte jako svého nástupce. Kde? No to nepíše už, nástupce. Asi možná, co by pedagoga, nevím. Já nevím, jako v ale, jaké pozici. No ale no, děkuji za zájem, ale jako nástupce. Třeba to míří tam, vy máte 4 syny. Ano. Tak jestli některý z nich taky... Jeden dělá komunální politiku a ostatní zbývající 3 se o politiku zajímaví, protože u nás se o politice pořád mluví a čtou to a odebírají noviny, Financial Times a sledujeme to, tak... ale aktivně nechtějí, nikdy nechtěli dělat, takže je to poprvé v naší generaci, protože moji dědečkové byli aktivní politice, předchůdci byli poslanci a ministr průmyslu obchodu a potom další byl náměstek primátora města Prahy a tak a potom jsme v době komunismu byli... Tak mi promiňte to, že to lovím z hlavy, to byli vaši předci s tím německým jménem. Heidlerovi. Ano. Tu správně, aspoň a něco... pozor, a byli v Kramářově straně těch národních demokratů, ty byli ostře proti němečtí. Tam byl Viktor Dyk a další. Byla to zajímavá doba, ale tím si říci, že u nás zatím v každé generaci se někdo aktivně zabýval politikou. No a moji synové, tak jeden je v komunální politice, ale jinak ne. Ondra M. píše, manželství mezi mužem a ženou pro všechny muže a ženy, tečka. A majetek se řeší testamentem. Jen taková dotyčka, s tím se dá asi souhlasit, ne? Ano. Tak poslední věc, pane doktore, jak vidíte evropské volby v rámci České republiky? Jsem rád, že kladete tu otázku. To, že například ta koalice Spolu, která vlastně zahrnuje lidi z diametrálně odlišného pozice politické od zástance eurozóny, vstupu do přijetí eura, po odpůrce eura. Tak to ukazuje, že vlastně celá ta kandidátka je vnitropolitická. Že vlastně nejde o Evropu, že jde o domácí soutěž, kdo z koho tady doma. A to je pro mě zklamání, protože neposíláme první ligu do Evropy, abychom změnili Evropu, protože zkrátka to, co se děje, je podle mě důkazem toho, že celá ta kandidátka vnitropolitická. Takže záleží na účasti ve volbách a bude to jisté referendum o vládě. No a uvidíme, kolik lidí přijde k volbám, jak to dopadne, to uvidíme, ale v zásadě půjde o to, jak se má vláda, koalice, opozice doma, protože Evropa jako téma je úplně podružné. Bohužel. Věříte v úspěch některých těch malých stran? Třeba návrat sociálních demokratů, přísaha Roberta Šlachty společně s motoristy, teď je tady pro Roberta Reichla. Má někdo z nich šanci? Já jsem říkal, že pokud má někdo šanci, tak mně se dalo, že ty svobodní, ale otázka, jak to je. Ale vracím se že k tomu, že té soutěži, to je důkazem že toho, že se vyzývá, aby se nekroužkovalo. A dokonce odstoupil Hayato Okamura z kandidátky na nátlak ODS, s rizikem, že by Mohan Žáňko přeskočil. Říkám občanům České republiky, právo kroužkovat je právo voliče.
to není právo toho kandidáta na kandidátce, to je právo voliče. A takže nechme právo voliči, aby kandidoval. Může se taky stát, že na protest proti tomu, že se říká nebudete kandidovat, tak někdo může na protest říkat, dobře, já vás budu volit a budu kruškovat na 40. místě, 42. a 41. jenom abych ukázal, že se kruškovat bude. Skáka, já vůbec nechápu, proč se tady vede ta bitva. Skáka, volič má právo volit a musí mít právo kruškovat. Pane doktore, dostanete dary od našich partnerů, jako vždycky. Pleteme si CZ, dívejte se, jaká krásná, s tím uděláte doma strašné parády. Výborně, co to je, to je vlna. To je vlna, ano. Nejvyšší kvality. Podívejte se, jak to je. Jo, ano. A z toho vám určitě někdo z příbuzných něco... No ne, moje vnučka jedna je docela talentovaná a svýmu bratranci, který je několika měsíční, mu už upletla boty. Fakt, jo? Protože to moje žena to naučila. A nevím, jestli to je úplně na boty, ale no, na dítě, které ještě nechodí. No to jo. Tak to jo. Tak a to byly pěkný boty, teda velký boty. Tady máte tašku na to. Grand Café, náš partner, vynikající káva. Ano, já mám kávovar, takže to je skvělé. Máte já kávovar, už tomu nedáváme. Ano. A manér oplatky, výborně, snídaní. Já to jím velmi často oplatky, protože ke kávě piju jim a měl bych je jíst méně. Ale vy si to můžete dovolit, vy jste celý život hezky štíhlý. Těším se na další rozhovor s váma a předpokládám, že ho zvládneme určitě do voleb. Děkuji moc krát za pozvání a doufám, že jsme nesklamali naše diváky. Děkuji vám, že jste přišel. Děkuji. Vážím si toho. Přátelé, tady vám hážu do... Děkuji, pane doktore. Do chatu link na deníček, který začíná za 12 minut premiéra, tak se na to těším. Díky za to, že jste tady byli s námi a pro tuto chvíli mám pro vás poslední dvě slova. Dobrou noc.